Co ti přijde tak vtipný? Ale jsi si vzpomněla na tu výstavku. Jo, tak povídej. Už nevím. Ty už jsi zapomněla. No jasně, no, mám krátkodobou paměť. Ty jo, to je práce s tebou. Jako. Tak si vzpomeň. Ne? To asi neklapne. Dělej. Neukazuje se. Jo, no. No povídej, nečekám, co ti to tam Ale širotí. to se neříká na hlas. To je tajný, jo? A pošeptáš mi to? No, když tak později. Ne, já bych to chtěl slyšet. Šou. Aha, no tak to je zajímavý. Pokračuj. To je všechno. Fakt, jo. To byla teda hodně dlouhá historka. Že? To jsi to řekla hodně ve velký gostičce. Můj obdelník. Fakt, jo. A odkam asi? Z Prahy, ne? Tož to z Prahy si, jo. Jestli ty jsi Pražanda, tak já jsem Čínská královna krásy. Těší mě. Mě taky. Jsi to chtěla? Ne. Ne? Jo, tak trošku. Trošku. No, tak. A kde? Tak třeba na nohách. Kde nejvíc? Na nohách. Aha. Tady? Ne. No ne? Ne? Jo, tak trošku, ale fakt nejvíc si na těch nohách. Ukáž. Není. Jo. Není. Jo. Není. Ne, fakt mě nevychtej. Ne. Není. Fakt to nemám ráda. Že prý můžeš dělat i pět, když budeš chtít. Klidně. No ale z toho řeknu. Nemám ráda. Ty mě nemáš ráda? Já tebe jo, proto tě lochtám. Takže. Takže tak. Ještě horší, než jsem si myslela. Počkej. Co budeš bránit? Jo. Co si budeš bránit? Jo? Jo? Tak jde. A nebo ne, nebudu se bránit. Ne? No, počkej. Dobře se. Vedni ruce. Chyť se mě. Pojď sem. Počkej to. Ještě si mám tričko. Ne. Jo. Nebučíš? Nebučíš, jo? Pojď. Prosím.